Tak já si myslím, že jsme dneska viděli Kladno, který bojuje v podstatě o bytí a šlo se za tím vítězstvím od začátku. My jsme celý zápas tahali za kratší konec, byli jsme horší a Kladno zaslouženě vyhrálo. V podstatě od nás jenom brankář Machovský tam držel nějaký nadstandardní výkon, který nás držel v zápase, ale Kladno si to zasloužilo. My jsme bohužel po té pauze nevím, jestli ta pauza se na tom promítla, ale neměli jsme takový pohyb, prohrávali jsme souboje, ve všech činnostech jsme prostě dneska byli horší a proto Kladno drží šanci na záchranu. Tak my jsme se dneska úplně dostali do vedení, jako už tady 6 mal, rychle zase ztratili. A potom podle mě rozhodlo ve třetí třetině, že neplatil gól Sparty a tam jsme měli několikrát štěstí, kdy tam byla prázdná brána. Soupeři to netrefili a v těch smolných zápasech jsme rádi, že se teď to štěstí přiklonilo k nám a získali jsme 3 body. Já se chci zeptat pana Čermáka, jestli přišel tohle vítězství přišlo po nějakém impulzu, protože ostatní týmy, co hrajou o záchranu, tak třeba změnili trenéra nebo něco změnili, jestli byste třeba měli nějaký team building nebo něco takového, nebo čím to, že se to najednou zlomilo teda po těch 11 zápasech? Jsme to samozřejmě chtěli zlomit každý zápas, ale zrovna před dnešním zápasem nám poslal vzkaz do kabiny Petr Křepelka, který je po těžkém úrazu, poslal nám video, jsme pouštěli klukům před zápasem a třeba nám to pomohlo.